Statutární město Teplice likviduje od letoška plevel ekologicky. Používá ekologickou technologii hubení plevele párou, která má výborné účinky. Tato údržba komunikací a chodníků se provádí bez použití chemie a je proto dalším krokem k péči, která je šetrná k životnímu prostředí. Pára bude aplikována třikrát v průběhu roku v parcích a na náměstích na celkové ploše přibližně 30 000 m2.